Čtyřinová hráč číslo 8, David Anton. Na 4-1 zamilil snižuje hráč číslem 7 Tomáše Cehana. Končilo další utkání, Senka Dubravka se vítězila Unionem Plzeň 4-1, Franky stříleli, David Anton 2, Rostěch Košata 1, Tomáš Průhra 1, za Union Tomáš Kresenhala. Další utkání nastoupí Starý Plzenec a Kovář. Thank you.
Starý Plzelec vede 1-0, Branko Střelora je číslem 14, Lukáš Šulc. Thank you.
Pino Brani.
Lukáš už dává třetího pozorce, je 3-1. Já vím.